Dobrý den, vítám vás již u 9. lekce kurzu psaní 10 prsty. Určitě si všimli, že minulou lekci jsme se naučili všechna písmena A až Z a dneska se naučíme A až Ž. Takže pojďme se na to podívat. Dneska nás to čeká docela dost. Čeká nás, na to se musím také já podívat, J, Š, Č, Ř, Ž, I, A, I, E, J, Ť, Ň a psaní velkých písmen s diakritikou. Takže pojďme se na to vrhnout. Dáme si opět ruce do základního postavení a teď si určitě všimnete, že nějaký ten odmat občas udělám i já. Je to samozřejmě způsobený tím, že ty klávesy na nejvyšší řadě jsou pro nás relativně daleko, ale opět se snažíme ty odmaty mít co nejmenší. Špatně je, když tam posunete celou ruku. Takže pojďme na to. S háčkem začneme zleva. Budeme ovládat pomocí malíčku. Takže malíček, mačka, S háčkem. Dále Š budeme dělat pomocí prsteníčku. Tady já osobně dělám odmat, posouvám tam nejen prsteníček, ale i malíček, jelikož bez toho odmatu by mi trvalo strašně dlouho, než bych sám dostal, a nejspíš bych sám ani nedostal, takže dělám odmat. Č budeme ovládat stejně jako C, tudíž prostředníčkem. Teď se mi povede hezký překlep. K, Č, D, Č. Mimochodem, tady můžete vidět hezký paradox. Teď jste viděli, že jsem se dvakrát přeřekl, ale to je způsobený tím, že já opravdu to mám už ty spoje tak zafixovaný, že já často se musím podívat na klávesnici, abych věděl, co vlastně, jaký prst to ovládá a tím to mačkám. A to samozřejmě chci, aby jste se dostali taky. Takže mačkám Č. Další písmeno, které se naučíme, je Ř. Ř se ovládá ukazováčkem, takže to je pro vás velmi snadné písmeno. Pouze ten hmat z R protáhnu na Ř. A teď nás čeká Ž. A to je trošku matoucí, jelikož Z budeme ovládat pravou rukou, ale Ž ovládáme rukou levou. A teď pojďme na klávesy, které se ovládají pravou rukou a začneme s Y s čárkou. A tvrdé I s čárkou ovládáme pomocí ukazováčku pravé ruky. A s čárkou budeme rovněž ovládat ukazováčkem pravé ruky. Měkké I s čárkou ovládáme prostředníčkem pravé ruky. A E s čárkou ovládáme prsteníčkem pravé ruky. Opět tady dělám odmat, to písmeno mi není sympatické, občas to dělám i tak, že dělám takový krátký výhřek. A teď jak psát D, Č, Ň a O s čárkou. Tyto klávesy na klávesnici nenajdete, takže je nutné si je vytvořit. Pojďme na to. Začneme s D. Děláme to tak, že zmáčkneme Shift na levé ruce a zmáčkneme háček. Teď se vám na obrazovce vůbec nic nestane, ale až zmáčknete D, tak se vám objeví najednou D. To samý T. Zmáčknu háček a teď zmáčknu T. Zmáčknu háček a zmáčknu N a mám z toho Ň. A kdybych chtěl udělat čárku, třeba O s čárkou, tak nebudu mačkat Shift a háček, ale zmáčknu pouze ten háček čárka, je to na jedné klávese, a zmáčknu O a najednou z toho mám O s čárkou. A tady vás určitě zajímá, jak udělat velké písmeno s diakritikou. Co určitě neuděláme, je caps lock a písmeno a vypnout caps lock. Ačkoliv metoda to je, tak není správná. Zmáčkneme háček a pomocí Shiftu zmáčkneme velké písmeno na alfa klávesnici. Tady jsem napsal velké Ř. Teď chtěl napsat třeba, co tu máme hezkého za písmeno, velké Ň, tak zmáčknu levý Shift, háček a Ň. Teď jsem si napsal 3x velké Ň. A když chtěl napsat velké O s čárkou, tak zmáčknu čárku a Shift a O. A tímto způsobem si můžu vytvořit jakékoliv písmeno s diakritikou.
A platí to samé, co jsme si říkali při psaní velkých písmen. Caps Lock bych použil, kdybych měl například 3 velké písmena s diakritikou za sebou. No, teď mě nenapadá žádné české spojení, takže spíš bych ho nepoužil nikdy. Toto je všechno z dnešní lekce. Já vám děkuji za pozornost a těším se na slyšenou u lekce další.